Ahoj, já jsem Easy a vítám tě na mém kanále. A offline tě zdraví. Koukej, Ofinku. Jakož to tak po Potterfestu, po Lexikonu bývá, tak každý rok vám ukazuju věcičky, které jsem od vás dostala. V první řadě bych vám hrozně moc chtěla poděkovat, že jste za mnou přišli, dali jste si fotku, podpis, cokoliv, jenom jste si třeba chtěli promluvit, to bylo hrozně milý. A já vám ukážu úplně všechno, co mi od vás doručila Sova. Jako první věc, to mi teda nedoručila Sova od vás, ale dostala jsem tady tu krásnou taštičku Lexikonu, kde je spousta věcí, je tam denní věštec, plakát, potom Galeon Plus dostával takovejhle svačinový boxík, vevnitř je dokonce i... Jo. Je tam dokonce i takhle vidlička s nožíkem, takže je to super a dobře se to zacvakává, takže by vám ani z toho neměla vytéct polívka nebo těstoviny s omáčkou nebo něco podobného. Aspoň teda doufám. Věřím tomu, že už jste viděli video z Lexikonu. Doufám, že se vám to líbilo a vy, kteří jste nebyli, tak si třeba rozmyslíte a příští rok se setkáme. Já už to nebudu dál pokecávat a rovnou se teda vrhneme na dárečky, protože jich tady je docela požehnaně a chci už vidět, co se tam všechno nachází. To sluníčko mi dělá takový jako zvláštní obrazce na obličeji, ale to zvládneme. Já jsem ráda, že je ještě chvilku teplo. A pokud jste mě potkali na Potterfestu, tak jste mohli vidět, že jsem tam celou dobu nosila takovouhle krásnou taštičku. Nosila jsem v tom právě kamerku, na kterou natáčím a je tam dokonce i klopěnka. Je moc krásná a já vám za chviličku řeknu, od koho jí mám. V balíčku se nachází ještě dvě placky. Takhle je tam Expectu Patronum a nějaká Voodoo panenka. A na druhé straně je právě klubinka, ta je roztomilá, to se mi bude hodit. A slečnu Editu, která tady to tvoří, tak si můžete najít i na Instagramu, kde se jmenuje jako Noxys.cz. Tak se určitě mrkněte, protože to moc roztomiloučí, takže Noxys.cz s tvrdým i. Já moc děkuju Editě za dárečky, jsem nadšená. Jestli jsi mě potkávala na Lexikonu, tak si určitě viděla, že taštičku nosím celou dobu přes sebe. Ano, byl tam telefon nebo kamerka, takže já byla nadšená, že to mám kam dávat. Děkuju. Další, co tu mám, tak jsem dostala takovýhle psaníčko od Iggyho. Takže se společně jdeme mrknout, co se tam nachází. Tady máme kotlík s hůlkou. Takže se jdeme mrknout, jsem zvědavá. Iggy mi minulý rok dával takovou tu ilustrovanou knihu, by se dalo říct, kde bylo spousty obrázků, kterou mám schovanou. A právě že na Potterfestu, tak mi dával takovou krásnou knihu. Tak to je krásná, koukejte na to. Já jsem dostala normálně magnet na lednici a je tady Pobertův plánek. Tak to je krásné, děkuji. To je moc hezký. Kouzelný Lexikon přeje Igor. Tak to je krásné. Děkuji. Tak jo, děkuji moc, Igore. Děkuji. Vážím si toho. Další, co jsem dostala, koukejte na to. Dostala jsem takovouhle krásnou háčkovanou mandragorku, která je naprosto boží, takže nejspíš skončí na klíčích. Já říkám skončí, protože bohužel ty věcičky dlouho na klíčích nevydrží, protože je vždycky ušpiním anebo něco podobného, takže tam nepůjde. Asi si ji nejspíš vystavím k dalším mandragorkám, protože hrozně moc miluji mandragory. Doufám, že je vidět. Jo, je. Krásno. Děkuji. Jak to každoročně bývá, tak se vždycky kupuju spousty, ale spousty lísků do tomboly. Tentokrát jsem si tombolu koupila za 700 korun. Ale nikomu to neříkejte, protože to bylo opravdu hrozně moc. Hrozně moc čísel a hrozně málo výher. Tak. Ptáte se 100%, co jsem vyhrála. Takže mám tady tři takovýhle propisky, pravděpodobně. Vypadá to takto, absolutně netuším, jak to funguje. Nevím, takže se na jednu můžeme podívat, abychom viděli. Takže otvírám.
A? Aha. Tak to jo. Takže... Není to jenom náplň? Je to takovouhle... Je to... Jo, on je tam aspoň ten potisk. Je to takováhle hubenoučká tuštička. A na konci ji můžete otevřít a to je všechno, ale opravdu to vypadá spíš jako náplň do nějaký propisky, ale nevím. Tak mám 3, takže za 700 neberte to. Já nemám štěstí prostě na tombolu, takže tentokrát mám takovýhle tuštičky. Tak, další věc, co mám, tak je tady. Jo, tu mám taky z tomboly. Pokud byste chtěli, tak na Pottershopu ji seženete za 99 korun, což je naprosto dokonalá cena. Já jsem teda dostala hůlku Harryho Pottera, je to čokoláda. My se na ní společně můžeme mrknout, jak vypadá. I když, pokud jste viděli video z Lexikonu, tak Jirka měl to samý, tak se určitě mrkněte. Od Iggyho jsem ještě dostala takovouhle Hedviku z Kinder Joy, protože mi chyběla ještě ve sbírce. Tak jsme se společně domluvili, že mu za ní dám Moodyho a on mi přinesl Hedviku. Nejspíš se budete ptát, co jsem ulovila v Pottershopu já. Já jsem si tam pořídila jednu jedinou věcičku a to... Ano, tenhle ten lektvárek je to Potion Dill Kentaur. Je modrý, ale když to promícháme, tak tam takhle... Budete vidět, jo, tak se tam takhle krásně běhá. Trošku se bojím toho, že když to vypiju, tak se stanu kentaurem, takže to pít nebudu. Takže se to dáme pěkně do sbírečky mezi ostatní nápoje. A krásné. Na začátku Lexikonu jich bylo hodně. Ale jak už jsem říkala, nejspíš jste to viděli ve videu. A na konci nezbylo nic. Další, co tu mám, tak je další Kinderjoyka, tentokrát od Jiříka, protože jsme se domlouvali na tom, že já mu dám Brumbála, on mě Harryho, jenže já jsem toho Brumbála našla u sebe v kabelce, takže Jiříku, neboj, dodám ti Brumbála a k tomu i tu fotku, kterou u mě máš, neboj se. Měla jsem tam hrozně miloučkýho fanouška, jmenoval se Míla, ahoj Mílo, jestli mě právě sleduješ, a od něho jsem dostala hůlku Kruma, Viktor Krumwond, takže takhle vypadá. Je to z té kolekce, jak už mám Nymphadoru Tonksovou, takže se bude hodit. A k tomu jsem ještě dostala jednu misterku. Pojďme se společně podívat, co se v té misterce nachází. Pojďme se mrknout. Aha. Tam je. A nachází se tam... O, máme Viktora Kruma! Tak to je vtipný. Dostala jsem od Míly hůlku Viktora Kruma a k tomu i misterku Viktora Kruma. To jde tak krásně k sobě. Takže Mílo, moc krát ti děkuji. Mám je takhle krásně k sobě. To je milé. Jeho misteriovou podobu i jeho normální filmovou podobu. Děkuji. Další dáreček, který tady mám, tak jsem dostala z takovýhle kouzelný tašce s Harrym. Jdeme se mrknout, co se tam všechno nachází. V této taštice se nachází Lindka, děkuji, čokoláda je potřeba, jak by řekl Lupin. Další, co tu máme? O, dostala jsem hadíka. Ten se bude hodit, vždycky se hodí. Pak tu máme, jo, a to je vycpaný nějakým pískem nebo něčím takovým. Máme tady hada, z druhé strany je růžovej, velice zajímavé stvoření. Pak tu máme ještě chobotničku, tak to je skvělá, počkat, já si to musím odložit. Máme tady takovouhle krásnou chobotničku, to je boží. Děkuju moc za chobotničku, ale to ještě není všechno, protože se v taštice nachází ještě... Mám tady klíčenku přesýpací hodiny z Miozelu.
to je boží. To vypadá jako přesýpací hodiny ve velké síni, kam se sypaly diamanty, nebo prostě kameny, drahokamy, když se splnili něco dobře. Wow, takže děkuji. A dokonce, dokonce i ten písek tak teče. Je to tam vidět. A poslední věc, která se ještě v tašce nachází. Máme tady ještě klíčenko z Miozalu. To je milé. Moc děkuju za dárečky. Děkuji. A teďkon doufám, že jsem teda na nikoho nezapomněla. Pokud ano, tak se moc omlouvám. Bylo vás hrozně moc, co jste přišli. A nechala jsem si tady teda naposled balíček, který mi přiletěl mezi prvníma. Koukejte na to, jak je to krásný. Je to napsáno Easy Lexikon Praha. Je tam pečeť a je to opravdu moc hezké. Jsem celkem zvědavá, co to je a trošku se toho bojím, ale jsem to bude v pohodě. Jdeme na to? Jdeme na to. Co to je? Mám tady nejspíš ještě... to je krásné, koukejte, jak udělali vzkaz. Easy odolné baňky, slečny týnky. Dobře, tak jsem zvědavá, jestli je teda nerozbiju. Jestli jsou odolné, tak děkuji. Dobře. Koukejte na to. Mám tady teda nebelvírský baňky. To je krásné. Mám tady takovouhle s nebelvírem. Pak se tu nachází. Doby. Pak se tu nachází, tak to je krásná. Takhle Hedvika. Další tady máme Havraspár. To je krásně temná. Pak je tady takhle. A jak jinak, ještě Havraspár. Ale je to orel. Je to orel. Jo, měl by. A samozřejmě nesmí chybět i další koleje. Máme tady Mrzimor. Moje oblíbená už teďko. Máme tady takhle Mandragorku. A ještě Zlatonka. Takhle. Krásné. A jdeme se podívat na mojí kolej, na Zmiozel. Tak. Na Zmiozelu, jak jinak, takhle krásný znak koleje. Pak se tu nachází Always, takže laň. A jako poslední je tady smrtěcká maska. Takže moc krát děkuju, Týnko, za ozdobičky, jsou naprosto grandiozní. Tý práce, kolik tam muselo být, si ani nedokážu představit. Jsem ráda, že jsou easy odolné, protože jak mě znáte, tak mě opravdu všechno a pořád padá z rukou. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný, jak jste šikovný. Vážím si toho. A děkuju. Děkuju. Děkuju naprosto všem za všechny dárečky, které jste mi přinesli. I když jsem vám říkala, ať to neděláte, protože já to vždycky nemám kam dávat. Tenhle rok jsem byla všetně asi tak 10krát, už si ze mě dělali srandu, ale to k tomu nejspíš patří. Děkuju vám, jsem ráda, že mě podporujete, že mě sledujete a budu se na vás určitě zase těšit u dalšího videa. Tak se mějte moc krásně a já děkuji a jdu to zase všechno hezky prohrabat. Ahoj! Konečně mám ozdobečky, které nerozbiju. Krása. Kdy budou Vánoce? Nádhera. Tak krásná. Mám chobotničku. A taky kruma. Mám toho moc.